Takže zdravím diváky, tentokrát jsme zpátky u PlayStation 5 s PlaySeatem, o tom bylo jiný videjko, PlayStationu taky. A dneska to bude tady o tom volantu, to je volant od firmy Trustmaster, model T300RS, úplně v základním vybavení, bez jakýchkoliv doplňků a změn, takže takhle nějakým způsobem to vypadá. Jo, je to na YouTube mraky, jo, i na internetu těch informací, je to volant, který už se vyrábí poměrně dlouhou dobu. Nějakým způsobem takhle vypadá, funguje, jo, v celku my jsme ho koupili použitý, nevím jak je starý, klidně typu, že to může být několik let. Jo, takže základem tady tohohle volantu je tady ta základna, která se přidělává. Jo, my máme tady ten PlaySeat, takže tam je takováhle deska, nechá se to k ní buď přidělat tady během, no, pomocí toho, co tady je, což je v podstatě tenhle ten plastový držák, který se dotáhne a drží to, nebo pak tam jsou možnosti i přidělání pomocí šroubů. Jo, vidíte, já koukám, že tam je ten šroub nějaký asi je, že to někdo přidělal tím i tím, jo, takže výborně, tohle je přidělání tak, jak to máme. I přidělání, drží to opravdu jako skála. Jo, ono, tohle to ještě není dotažený, teď to dotáhneme tady. Už je to malé celý, jo, drží to krásně. No a ten, tato je té 300, má teda tady vzadu nějaký vstupy. Jo, když tady máte připojení pedálu, to je prostě klasický jak telefonní kabel nebo datovej, tady máte USBčko a tady máte napájení. Jo, to napájení je úplně standardní kabel, který jde do zásuvky, tam je vzadu za skřínkou. USBčko je klasický USBčko, vytáhneme si ho. Jo, není ten kabel nějak extra dlouhý, což je docela smutný příběh. Jo, když to vezmu kolem a kolem, takhle ho změřím. No, typu, že bude mít 2,5 metru, to nebude. Jo, takže ten bohužel musí být někam zapojený, nejlépe do toho PlayStationu, jinak je to verze, která teda funguje údajně s PS3, s PS4, s PS5 a s počítačem, což je zase super. Jo, nějakým způsobem. A je to opravdu jedno z těch údajně nejlepších volantů, oni pak dělají třeba ještě té 500, která je silnější, má takový hezčí pedály, už má 3 kovový, ale prej to není moc vhodný pro děti. A já, jakož jsem tohle kupoval jako set pro děti, tak jsem vzal tu 300. Na druhou stranu si myslím, že bohatě to stačí i pro dospělýho chlapa, jo, co jsem se s tím zatím sjel jednou, tak za mě prostě paráda. Je to hodně příjemný. Jo, tady je nějaký ten přepínáč, což není úplně teď důležitý, jo, tím se to právě přepíná PS3, PS4, vím, že jsou novější verze, který potom tady mají PS5 dokonce napsaný, jo, to budou nějaký verze GT a podobně, kde mají potom tady jiný nápis, jo, což není, jak říkám, úplně důležitý, to samý ty pedály, tady ta základní verze má pedály 2, pro ty děti to stačí, takže plyn, brzda, to nestuhla teda na můj vkus. Jo, u toho plynu jsem si všiml jedný zajímavý věci, to vám ukážu. Jo, my to máme tady fakt chviličku, zatím moc nenaježděno. Ale mrkněte, nevím čím to je. Vidíte to, ten plyn, ta páčka, se tady tře o ten, jo, ten plast se tře o tenhle ten plast, prostě takhle to vidět. A pak to takhle nějakým způsobem se ošoupává. Nevím proč, jestli je to nějak blbě přimontovaný, ale co tak vidím, jo, tak prostě asi možná už je to trošku upotřebený. Takhle jen taková zajímavost, že i tohleto se může stát. Vím, že někdo někde řešil, že jak se šlapou ty pedály, takže mu to tady trošku pruží u toho PlaySeatu, takže pak si sem dával nějaký spěry, ale jo, my s tím, za tím tenhle ten problém nemáme. Jo, jinak nevýhoda obecně tohohle volantu, podle mě tady u tohohle setu je ty kabely, jo, prostě tady vám jde svazek kabelů, který musíte někam dát, jo. Samozřejmě máme velkou telku, nechceme sedět o to daleko, jo, i když můžeme, ale prostě člověk si to chce užít, takže jo, ty kabely
vymýšlím teď, co s nima udělat, jestli je natáhnout někudy vnitřkem, jo, nebo jenom takhle smotat a někam je tomu takhle přichytit, protože tady podle mě by být neměli, jo, to je blbý. Takže ideálně takhle dolů, tady táhnout pod tím a pak je poslat dál, takže s tím si ještě vyhraju, přemýšlím, že to dáme do dětského pokoje. No a zpátky k tomu volantu ještě, tady je teda takhle to ovládání, jsou tam standardní čudle, jako na ovladači na PlayStation 5 nebo 4, jo, ono je to víceméně fakt jak prašť jak uhoď, moc rozdíl v tom nevidím, jo. Co je důležitý, tak právě když to chcete přepnout na ten volant, s tím jsme trošku bojovali na začátku, tak musíte vždycky mášknout na ten čudl a ono se vás to zeptá. Jo, ale kdo ty PlayStationy zná, tak ten to asi neřeší, my jsme s tím maličko fakt válčili. Jo, dobrý je, že to má i to řazení tady pod volantama, poměrně hlasitě to cvaká. Jo, takže je lepší mít nahlas telku. Tady je potom taková údajně plastová matice, zachycená šlupkem, to když vytočíte, tak se to prý nechá odmontovat a ten volant si můžete vyměnit za nějaký úplně jiný. Jo, já myslím, že to náš případ nebude a věřím tomu, že k tomu PlayStationu prý teda do připojit snad i dva takovýhle sety, takže přemýšlím, že bych koupil ještě jeden, aby ty děti mohly spolu zahodit v nějaký hře. Ale přemýšlím právě, že koupil něco jiného než tady toho Trasmastera. Jo, přemýšlím o nějakým Geniusu, anebo potom třeba dělají Trasmaster 248 nebo kolik, který by měl být jakoby novější a prý je taky docela dobrý. Jo, uvidíme, uvidíme, co se ženou, když tak vám to určitě dotočím. Tak, aby jsme si ukázali, jak to nějakým způsobem trošku aspoň funguje, takže vezmeme tady to je ten kablík, jo, od této tý základny, ten připojím, já ho tam teda budu píchat, ale chci vám ukázat, co to dělá. Jo, ono si to udělá nějakou základní kalibraci, kdy si to prostě najde krajní polohy. A samozřejmě svítí to teď červeně, to znamená, že je to připravený k použití. Jo, já si k tomu zkusím sednout. Op. Takhle to oddálím. Je to super, jo. Co vám budu povídat? Prostě pro děti, pro chlapa paráda. Jo, tady ten playseat má mnoho možností nastavení, to jsem řešil jiném videjku. No a teď, když já chci hrát, tak si tady zmáčknu čudl. Tamhle se mi ukáže, kdo to je. Já to tady potvrdím. Teď mi to ukáže, že to tam je přepojený. No a teď, když se takhle proklikám tou hrou, tak nám to ukáže nějaký výsledky. A teď bych měl jet dál. Jo, tato hra podle mě vůbec není špatná na tohleto. Děti to docela baví. Uvidíme, co to bude dělat, jestli se nám to už spustí. Tak, trošku to urychlíme. Tak, podívejte, jak to vypadá. A šlapu pedál. Jo, a už to valím. A normálně to celý ovládám tímhletím volantem. Jo. Má to teda poměrně silnou tu zpětnou vazbu, která jde ještě i docela hezky nastavit. Jo, docela se s tím člověk i jako zabojuje. Oh. Takže za mě fakt jako super v té sedačce tuplem. Jo, a přesně jak máte tu zpětnou vazbu od toho volantu. Au. Jo, koukněte. Vidíte? Jo, on opravdu s váma jako docela bojuje. A když si tam nastavíte i něco složitějšího, nebo nějakou těžší tu obtížnost, anebo větší tu odezvu, protože tohle to je teďko myslím, že na nějakých 100%, tak když si potom přidáte třeba na 150, tak už je to docela zajímavý. Jo? Samozřejmě jsou tam nastavitelní tlačítka, jo, kdy ruční brzdu a podobně si můžete nastavit. Jo, to samé to řazení, my to zatím máme fakt pro ty děti bez toho řazení. Au. Ten volant fakt se mnou bojuje. Jo, takže za mě prostě jako pěkný, příjemný, ta zpětná vazba je tam dobrá, koukněte, teď nabourám, vidíte to, jo, bourám a ten volant prostě nám to dává krásně do toho řízení jakoby znát, jo, to samý, každý obrubník cítíte a co jsem tak jako vypozoroval, když s tím jezdím už nějakou chviličku, tak
Jo, když chci couvat, musí se podržet jakoby brzda, tím to couvá, jo, teďkon zase dopředu. Je to hrozně příjemný a fakt to cítíte, jak kdybyste tam v tom autě opravdu jeli, jo. A podle mě je docela dobrý právě i to, že když tím jezdíte jakoby delší dobu, tak už začnete vnímat, jak se ten volant jakoby chová. A už cítíte to auto, když třeba vám začne trošku ujíždět, jo, že mu kloužou gumy nebo tak, tak on prostě zavrčí, jo, popere se s váma a dávám to vědět, mrkněte. Zase, jo, úplně se to rozháže zase rána. Jo, takže v tomhle tom za mě prostě jako pěkný. Ajajaj, teď někdo nakouřil. Jo. Doporučuju, ta 300 je opravdu asi to nejlepší, co můžete pořídit dneska v nějaký rozumný cenový, jo, ono je to někde kolem 10 000, jo, samozřejmě použitý se dej sehnat, i když ne každý se toho chce zbavit, jo, to už fakt je, že někdo končí třeba s tím hraním, protože je to tak příjemný, že si to kdo může nechá, jo, nebo já bych to aspoň tak udělal. Koukám, že video je hrozně dlouhý, už vás tím nebudu zatěžovat dál, jsem rád, že koukáte, já si tady ještě chvíličku pojezdím a mějte se.